nádechem přejdeme do čakra vásání. Mírné prohnutí v páteři, otlačte se od lení. Prodloužte krk. Pak s výdechem přejděte do psa hlavou dolů. Ramena rozšiřte a stáhněte ke středním zádům. Hlavu úplně uvolněte a prodlužte celou páteř za kostrčení. Nádech, čakra vásání. Výdech, balasání. Nádech nechte vystoupat z pánevního dna až do klíčních kostí. A výdech začněte přitažením břicha k páteři a nechte jej vyjít stejnou cestou, jako šel nádech. Projít dál přes krk a nosními dírkami vystoupat z těla ven. Naposledy nádech, čakra vásána. Výdej balasán. Nádech čakra vásána, pozice stolu. A výdech bez hlavou dolů. Pokud potřebujete, mírně si pokrčte kolena a kostrč směřujte ještě výš. S dalším nádechem pravá noha vzhůru. Jemněji pootočte nad levou a protlačte do pravé paty celé tělo. Expanduje za pravou patou, pak s výdechem přidejte nohu mezi ruce. Odtlačte se od chodidla pravé nohy, propněte levou a s nádechem přidejte dlaně na přední pravé stehno. Podsaďte pánev. Nádech stoupá z pánevního dna, rozšiřuje mezižeberní svaly a naplňuje tělo až ke klíčním kostem. Brada jemně zasahuje do krční páteře a směřuje se ke klíčním kostem. Ještě jeden nádech. Pak s výdechem dlaně na podložku a zanožte do psa hlavou dolů. Další nádech zvedá levou nohu ke stropu. Prodlužte se za levou patou, ramena rozšiřte a stahujte je ke středním zádům. Pak s výdechem levá noha mezi ruce a jsme na špičce pravé. Otlačte se od chodidla, sevřete obě půlky k sobě a pocejte pánev. Od kyčlí tělo roste vzhůru a prodlužuje se za temenem hlavy. Tři dechy. Všimejte si, jak nádech zvedá klíční kosti. S výdechem přitáhněte břicho k páteři a nechte ji vystoupat a projít nosními dírkami z těla ven. S výdechem uvolněte dlaně a přiložte pravou k levé. Hluboký předklon. Váhu těla přineste k prstům na nohu. Opět, pokud potřebujete, mírně si prohněte kolena. Pak s nádechem se vzneste přes rozpažení do stažení. S výdechem se nasvítení. Nádech uvolní paže, vede vás přes rozpažení do stažení. Vy s výdechem pokrčte kolena. Paže přidejte na úroveň páteře. Prodlužte se za konečky prstů dozadu za vaše tělo. Bradu nechte směřovat ke klíčním kostem a váhu těla přineste k prstům na rukou. S dalším nádechem přilejte paže před hlavu. Výdech. Nádech pozice židle. Podsaďte pánev. Od kyčlí tělo znovu roste vzhůru. Prodlužujte se za konečky prstů, ramena stahujte široce dozadu a dolů. Ke středním zádům. Další nádech do plného stavu. A výdech se nasytí. Půjdeme ještě dvakrát. Nádech. S výdechem pokrčte kolena, paže na úplném páteře. Nádech přivádí paže před hlavu. S dalším nádechem pozice židle. A další nádech do plného stoje. S výdechem spojte lení samostatně. Nádech. Před rozpožením do spažení. S výdechem pokrčte kolena.
paže na úroveň páteře. Prodlužujte prsty ke stěně za vámi. Váhu těla přenášíte k prstům na nohou. S nádechem přivedete pevné paže před hlavu. S dalším nádechem do pozice židle. A s dalším nádechem přejděte do plného stoje. S výdechem spojte samastiti. Nádech. Přivádí paže přes rozpažení do spažení, aby vás výdech se doplnil cestou dolů. Váhu těla přineste k prstům na nohou. Pak s nádechem přeložte dlaně na přední stehna, prodlužte páteř. Výdech přiloží dlaně na podložku, pravá noha založí high lunge. Nádech pozice půlměsíce. Pocťte prány. Dobře se odlačte od levého chodidla a propněte pravou nohu od kyčlí. Horní polovina těla roste vzhůru, jen ramena stahujte dolů. Vnímejte, jak nádech zvedá krční kosti. Výdech, břicho přitáhněte k páteři a nechte ji vystoupat vzhůru. Projít přes krk a nosem s rohem. Výdech přivádí dlaně na podložku. Zanožte do prkna. Sevřete obě půlky k sobě. Ramena stáhněte široce dozadu a dolů. Pak ty zatlačte do podložky. Výdech chaturanga. Nádech. Pes hlavou vzhůru. Otlačte se od dlaní. Sevřete obě půlky k sobě. Kolena od podlohy. A vnímejte, jak nádech expanduje v oblasti hrudníku a výdech prodlužuje nohy dozadu. S další výdechem uvolněte kolena na podložku a přejděte do psálovou dolů. Nádech zvedá pravou nohu ke stropu, aby výdech přivedl nohu mezi ruce. Nádech vás zvedá do pozice půlměsíce. A další výdech přivádí dlaně na podložku, levá k pravé přiloží, hluboký předklon a s nádechem před rozpažením do vzpažení. Výdech spojí dlaně samastiti. Zatlačte dlaně proti sobě a stejný tlak jako ve vašich dlaních si uvědomte ve vašich chodidlech. Chodidla pevně spojte s podložkou. Češky vytáhnete pánem do cete. Lopatky, jako byste chtěli přiblížit jednu k druhé. Půjde na levou stranu. Nádech. Zvedá paže. Výdech vás vede plnou cestou dolů. Nádech přeloží dlaně na přední stehna, prodlouží páteř. Výdech dlaně na podložku. Levá noha zamoží. High lunge. Zůstaneme na tři dechy. Tři plné jogové dechy. S výdechem a uvolňte dlaně na podložku, zanožte do prkna. Otlačte se od dlaní, prodlužte krk. Zavřete obě půlky, paty zatlačte do podložky. Výdech chaturanga. Nízký tricepsový klub. Nádech. Pes hlavou vzhůru. Opět sevřete lyží jako první. Otlačte se od dlaní. Kolena odpoutejte od podložky. Nádech. Zvedá klíční kosti. Brada směřujete klíční kostí. A prodlužuje se za temenem. S výdechem se nohy prodloužují dozadu, ke stěně za vámi. Výdech uvolní kolena. Přes čakra vásánu přejdeme do psálovou dolů. Nádech pak zvedá levou nohu ke stropu. Aby výdech přivedl nohu mezi ruce. Nádech vás zvedá do pozice půlměsíce.
krkem, dlaně spojte s podložkou a přinožte pravou k levé. S nádechem se nechte znést přes rozpažení do spažení. S výdechem spojte dlaně v samastitění. Nádech uvolní paže, vede vás přes rozpažení do spažení. Prodlužte paže vzhůru ramena, stáhněte široce dozadu a dolů. Uvědomte si každý sval na vašich nohách. Zároveň si uvědomte pevnost a celistvost celého těla. Výdej vás vede plnou cestu dolů. Nádech dlaně na přední stehno, prodloužení páteře. Výdej dlaně spojí s podložkou, pravá zanoží. Nádech, high lunge, pozice půl měsíce. A výdej, bojovník dvě. Prodlužte obě paže do obou směrů. Zkontrolujte si pohledem, že jsou ve stejné výšce. Pravý úhel levého lení kosti a koleno směřujte, vytáčejte ke stěně za vámi. Jíždě jsou sevřená, pánev podsazená, trup směřuje kolmo ke stropu. S dalším výdechem položte levé předloktí na levé stehno spodním obloukem, ať se rameno dostane do ramení jamky. Svedněte pravou ruku vzhůru. Ramena stahujte široce dozadu a dolů, pohled směřujte ideálně ke stropu. S výdechem přetočte dlaň ke stěně za vámi a s výdechem uvolněte paži za záda, hřbet, spodně hřbet pravé ruky. Přiložte ke spodním zádům, s nádechem se jemně otlačte od levého předloktí. Pravé žebra směřují výš ke stropu a s výdechem jemně zarotujte ke stěně za vámi. Nezapomeňte vytáčet levé koleno ke stěně za vaším tělem. Nádech zvedá paži a výdech ji uvolňuje. Nádech a výdech. Naposledy nádech. A tento nádech prodlouží paži nad hlavou. Pohled nyní směřujte do pravé dlaně. Prodlužte paži ještě dál. Ramena však stahujte stále dolů ke středním zádům. S nádechem se vraťte do bojovníka dvě a s výdechem plynule přejděte do obráceného bojovníka. Vnímejte propnutí v levé části mezi žeberních svalů. Nádech vás vrací do bojovníka dvě, aby vám výdech spojil obě dlaně s podložkou. Zaměřte prosím levou prkno. S výdechem bez hlavou dolů. Nádech se dá pravou nohou ke stropu. Aby výdech přivedl nohu mezi ruce, nádech vás vedá do pozice půl měsíce a další výdech vás vede do bojovníka, kdy koleno v pravém úhlu přetočte je ke stíně za vámi, páže si srovnejte pohledem, jíždě sekněte, páne podsaďte. Pohled upřete za prostředníčkem pravé ruky. Nádech, výdech přeloží, předloktí na pravé stehno, levá paže spodním obloukem hřbet vzhůru. Ramena stahujte široce dozadu a dolů. S nádechem se prodlužujte za levou paží. S výdechem přetočte paži a uvolněte ji za záda. Hřbet levé ruky přiložte na spodní záda a s výdechem
Jemně zarotujte ke stěně za vámi. Nádech paži se dá. Výdech ji uvolňuje. Nádech. A výdech. Nádech. Vnímejte pohyb v ramínku. Nyní nádech se prodlouží levou paži nad hlavou. Pohled směřuje teď pod levou paži do levé dlaně. Neustále vytáčíte pravé koleno ke stěně za vámi. Když se prodloužíte ještě dál nad svoji hlavu, procítíte propnutí mezi žebenních svalek levé strany vašeho těla. S nádechem bojovník dvě, s výdechem obrácený bojovník. Nádech bojovník dvě a výdech, dlaní se spojí s podlaškou, pekno, s výdechem bez hlavou dolů. S nádechem pohlédněte k rukám a přejděte s výdechem krok po kroku dopředu. Nádech vás zvedá přes rozpažení do svažení, výdech spojí dlaně v samastity. Nádech uvolní paže a výdech založí pravou nohu na jeden krok. Váhu začněte přenášet do na levé chodidlo, budeme přecházet do bojovníka 3. Nádech odkyčí, prodloužte celé tělo s výdechem, prodloužené tělo přeneste vertikálně nad podlahu, paralelně s podlahou, pardon, a prodloužte se za konečky prstů, pak s nádechem zvedněte pravou nohu z hůru a zatlačte do pravé paty, snažte se pravý bok směřovat k podlaze a prodlužujte se do obou směrů za oběma pažema, za pravou patou. Pak s nádechem spojte nohy a spojte s výdechem dlaně v samastití. Nádech uvolní paže vede přes rozpažení do vzpažení. Výdech na jeden krok zanoží levou nohu. Stojí nám bude pravá, přineste tedy váhu na pravé chodidlo. S nádechem prodlužte páteř, ramena stáhněte široce dozadu a dolů. S výdechem tělo jde paralelně s podlahou a nádech odpoutá od podložky levou nohu. Zatlačte do levé paty. Prodlužte se za rukama, za nohou, za levou patou. Při plné jogové dechy. Pak s výdechem uvolníte dlaně na podložku. Zanožte levou, zanožte pravou směr prkně. S nádechem se otlačte od lení, prodlužte krk, seřete obě jíždě k sobě, paty zatlačte do podložky. Tři dechy. Při plné jogové dechy. S dalším nádechem uvolněte koleno nad podložku a přejděte prosím přes jeden bok dolevo na záda. Kolena mějte pokrčené, paže podél těla. S nádechem zatlačte do chodidel a zvedněte pánev na půl cesty vzhůru. Vydechněte, pak s dalším nádechem spojte prsty pod zády, pod jížděmi, přejděte na rameni klouby a s dalším nádechem se odtlačte od chodidel ještě víc. Pánev zneste co nejvíc a bradu přetlačte ke klíčním kostem. S každým nádechem přijměte výzvu a neste pánev ještě výš ke stropu. Vnímejte, jak nádech a výdech
rezonují v oblasti hrudního koše. Zůstáváme na 6 dechů. Ještě jeden poslední nádech. A výdech pomalu, velmi pomalu, vrací pán. Odpoutává prsty od sebe, takže se vrací podél těla, krk se prodlouží. Teď prosím, znovu s nádechem. Se odlačte od chodidel, vzneste páně, pak s výdechem i pomalu vraťte na podložku. Další nádech, prodlouží nohy, vertikálně vzhůru, páže přivede za hlavu. Výdech, pokrčí nohy nad trupem, dlaně obejmou kolena. Nádech a pásáně, výdech, uvolňuje chodidla i páže podél těla. Teď prosím, počítejte vnitřním hlasem. Nádech na 5 do a zvedněte pánec hůru. 2, 3, 4, 5. Výdech na 5 vás vrací. 3, 4, 5. Nádech na 5, nohy vertikální vzhůru, paže přicházejí za hlavu. Výdech na 5 a pásána. Pokrčené nohy na trupem, dlaně obejmou. Nádech na 5. A výdech na 5, uvolňuje chodidla, paže podél těla. Teď prosím nádech na 6. Zvedá pánec hůru. Sevřete obědiště, pak s výdechem na 6 do, vraťte pánec zpátky domů. Nádech na 6, zvedá nohy hůru, paže přicházejí za hlavu. Výdech na 6. A pásána. Nádech na 6 a pásána. Bradu nechte směřovat k jehličí kostem. Pak výdech na 6. Dlaně spojte. Chodidla uvolněte na podložku. Dlaně spojte s podlahou. Teď prosím na 7 dob. Nádech na 7 zvedá páne. Vzhůru ke stropu. Výdech na 7. Vás uvolňuje ke spojení s podložkou. Nádech na 7 do, zvedá nohy vertikálně vzhůru, paže přicházejí za hlavu. Výdech na 7 a pásána. Nádech na 7 do. A výdech na 7, uvolňuje chodidla ke spojení s podložkou, paže přecházejí podél těla. Teď prosím, pokud máte problémy se zády, se spodními zády, dejte si dlaně pod bedra, dlaně směřují do podložky a zvedněte nohy paralelně vzhůru, pokud ne, pokud nemáte obtíže, nohy jdou parálně vzhůru, paže zůstávají mírně rozpaženy podél těla. Zatlačte do obou pat. Bradu nechte opět směřovat ke klíčím kostem. A s výdechem uvolněte levou nohu 10 cm nad podložku. Zatlačte do obou chodidel. 3 dechy. Pak s nádechem přivedte levou nohu vzhůru a s výdechem uvolněte pravou 10 cm podložku. Znovu zatlačte do obou chodidel. Stále mějte kontrolu, bedra jsou pevně přitisknuta k podlaze, ramena se rozšiřují a tisknou do podložky. Brada směřuje ke klíčním kostem. I zde nádech zvedá klíční kosti a výdech tiskne břicho k páteři a vyvádí ji vzhůru,
přes nos odvádí z těla ven. Nádech zvedá pravou nohu vertikálně vzhůru. Teď prosím přehoďte pravou přes levou. Zatlačte do obou pat. Dva dechy. Levá přes pravou. Dva dechy. Nádech a výdech. Nádech a výdech. A přehoďte pravou přes levou a pojďte 30% níž k zemi. Zatlačte do obou pat. Dva dechy. Levá přes pravou. Zatlačte do obou chodidel. Prodlouží se vám nohy, propnou se. Pravá přes levou a jdeme téměř nad podložku na jeden dech. S nádechem přehoďte. Hlejte nohy vedle sebe a s nádechem je vznaste vzhůru, abyste s výdechem je položili pokrčené nad trup a pásátě, spojili dlaně s koleny. S dalším výdechem položte chodidla na podložku. Přes jeden bok, prosím, přejděte dosedu. Prolužte obě nohy. S nádechem přivejte paže vzhůru. A s výdechem obejměte prsty chodidla, nebo se chyťte za kotníky, či pod koleny, tam, kde pro vás bude příhodné. Pak s nádechem od sedacích kostí prodlužte páteř až po temeno hlavy, brada opět směřuje ke klíčním kostem. Všimněte si rovná páteř, ramena se stavují dolů. Nádech a výdech. Nadechněte se, prodlužte páteř ještě víc a s výdechem rovnou páteř přibližujte dolů k podle, ke vašim nohám. Nechtějte udělat to, že se schoulíte nad své nohy, abyste se k ním přiblížili. Důležitá je rovná páteř. Směřování dolů je cestou. Vědomou cestou. Nechte se vést vaším dechem a s každým nádechem prodlužujte páteř. S každým výdechem běžte o milimetr níž. Znovu opakuju. Není důležité pít ve spojení s vašimi nohami. Je důležité, aby zůstala páteř rovná. Další nádech, narovná páteř. Pokrčte prosím pravé koleno, levou patu si dejte k vašemu tělu. S nádechem se otlačte od sedacích kostí, znovu prodlužte páteř. Za temenem hlavy. Vnímejte, jak nádech stoupá a naplňuje tělo až ke klíčním kostem a výdech břicho se tiskne k páteři, prochází vzhůru přes krk, nosem odchází z těla ven. Další nádech prodlouží levou ruku, obklouží okolo pravého kolene, pravá ruka přechází za záda, nádech vás znovu prodlužuje a teprve výdech od kostrče vede rotaci, nejhlubší otevření ve středních zádech, jako poslední nechte přejít krk a hlavu. Opět nádech je příležitostí k růstu a výdech k prohloubení rotace. Nádech vás vede na střed. S výdechem uvolněte pozici, vyměňte nohy. Obejměte levé chodidlo, obě sedací kosti jsou ve spojení s podlahou a
Páteř se prodlužuje s nádechem. Vnímejte, jak krční kosti se vzdmouvají, když nádech expanduje v oblasti hrudníku. Lopatky chcete dát jednu druhé přiblížit. Ramena stahujte dolů. Dalším nádechem obkružte pravou ruku okolo levého kolena. Přijděte na špičky prstů levé ruky, s nádechem se prodlužte a s výdechem od kořene páteře začněte rotaci. Nejhlubší otevření v oblasti hrudníku ve středním záde, jako poslední přechází krk a hlava. S nádechem začněte uvolňovat pozici, s výdechem na střed a prodlužte nohy, položte se a můžete mít na vybranou. Paže jsou každopádně podél těla, dlaně směřují vzhůru, brada směřuje ke krčním kostem. Nohy můžete spojit plosky a kolena vytočit do stran a nebo nohy protnout v plné délce, dát je mírně od sebe do pozice šavásány. Zůstaňte jim 3 až 5 minut. Všechny myšlenky, tak jak přijdou, te odejdou. Pozorujte svůj dech. Zkuste se nadechnout na 6 dob. A vydechnout na 6. Opakujte ještě 5x. Nádech na 6, výdech na 6. Až ukončíte 5x. Přivedte nádech na 6 a výdech prodlužte na 8. Opakujte také 5x. Následně uvolněte a nechte ji přirozeně plynout ve vašem těle.